Kapela, na kterou se určitě mnozí z vás těšíte, on není frontman Pavel Žalman. Lohouka už dávno sbíral zkušenosti u Minesen Guru, s kterými mimo jiné zpíval jihočeské lidové písničky. Ta lidová melodika, lidová zpěvnost mu zůstává v něm hluboce zakořeněná, i teď, kdy už několik desítek let píše stále nové a nové skladby. Mimochodem snad na příští rok prý chystá další CDčko se svým repertoárem. Tak mi dovolte přivítat Petra Novotného, Pavla Malinu, Michalu Halkovou, Pavla Žalmana Lohonku. Žalmana spol! Hezký dobrý podvečer, ahoj. Rád, že tady přišlo vás tolik obdivovatelů. Krásně vedeme hudby, tyhle písničky. My jsme si pro dnešní podvečer připravili takový speciální koncert, který se vlastně bude skládat z části hudbých písniček, úplně vlastně ta folkovou trochu na ty druhé části. To budou písničky, které vlastně vydal Ferus. Já jsem zmezněl na to, že budu se odnosit přes 200 zemích písí a taky vám na jedné hodiny. Koumí oka do mě, která se o mě skloubí, teď máš hezky osvojí a to vše se bude. Myslím si, že to tady celé vyzní dobře. Takže ano, pán říká, že máme, takže jedeme. Kdyby tady byla taková panenka, která by mě chtěla, kdyby tady byla taková panenka, která by mě chtěla, která by mě chtěla syna vychovat, přitom panou byla. Která by mě chtěla syna vychovat, přitom panou byla. Sukínka se jí krátí. Mládí, mládí.
srdce se svírá, že miluji.